Já mám strach. Já mám taky strach. Proč máš strach? Já se hrozně bojím. Já se taky strašně bojím. A čeho se bojíš? Já mám pocit, že můj pes je homosexuál. Já mám pocit, že pes je lesba. A já mám pocit, že můj pes je gay. Já si taky myslím, že můj Eda je gay. A co s tím budeme dělat? Já ho mám stejně ráda. Já ji taky budu mít ráda, ať bude cokoliv. Já si totiž myslím, že Eda je totiž dublovaný gay. Protože on miluje chlapy a mužský. A co bys nám tak řekli, že budeme mít rádi ty psy, když budou takový? Ano. Že? A vás taky a vlastně všichni? My jsme matky totiž našich psů. Našich psů. A já mám ráda Edu, i když voližuje pitlíka mýmu klukovi. To se neděje. Tak to je coming out. Jsou to všichni coming out, ty myslíš? To jo. Tak díky. Ahoj.